Další kategorie, která nás čeká, se jmenuje schizofrenie. Na tu se něco vybírá. Schizofrenie. Tak, dva hráči z každého týmu, budou vždy představovat jednu postavu. Ale každý z těch dvou hráčů bude mít jiný charakter. Ten, který mu vybere. A právě v tom je ten fígl, že hráči se budou střídat, když si lesknou a vymění se. To pochopíte, i když teď nevíte, o co jde, to pochopíte. Doufám, že jste chytré publikum, takže dva hráči z každého týmu. Tato kategorie je na 2 minuty. A my těmto hráčům vybereme jejich charakterové vlastnosti. Takže, odlišné. Začneme u červených. Johanka, charakterizmatická vlastnost, která vás napadá? Závist. Závistivá, nebo? Takže, závistivá. Tak, něco, co je protikladného k závistivosti? Štědrost. Štědrá. Hezké. Mě by to nenapadlo, dobře. Tak. Šaly. Dáme šaly? Šuly. Prosím. Otravný hyperaktivista. Od slov najednou hyperaktivní, dobře. Něco dalšího? Afektovaný. Hyperaktivní, hezky, dobře. Hyperaktivní, šaly. Šuli. Máš? Hyperaktivní, šuli. Lenovou. Líný. Laxní. Co to bylo? Co bylo? Nevinný. Nevinný pohled. No nebyl. Vinný pohled. Takže co? Ledmouš? Co? Hyperaktivní. Šary. Takže, ledmouš. Jasně. Cože? Jo! Jasně. Jo! Takže trestní bod, chlape, značením se hraje jim pro liga, ano? Ne, on hraje. Skvěle, takže. Co jsi? Závist. Štědrá. Šály? Hyperatým. Jo, to bylo v roli, jo? Dobře, tak to jo. Mně to nevadilo. Tak já ti odechám. Dobrá. To bylo lepší. Takže, schizofrenie. Tete téma? No, to je jedno. Doufám, že to bude na poprvé. No. Sex po internetu si necháme na 50. Utonulý mořeplavec. Moc jako moře to tu nevypadá. Než by se mi nelíbily vaše témata. Skákání z okna. To je lepší. Poraďte si s tím sami. Schizofrenie, skákání z okna, 2 minuty. Můžeme začít, nemůžeme začít. Kdo měří čas? Nikdo neměří čas. Měříme čas, skvěle. Pojďte si do klasy, prosím, ať na vás vidím. Skvěle. Takže schizofrenie, skákání z okna. Já tam skočím, Miláčku, já tam skočím, ty si mě už nechceš. A tak já klidně skočím za tebe. Když to bych musel otevřít tohle okno. Už ho otevírám! A tak počkej, tak já to udělám, já to vidím.
tak já ti ho postrčím. No tak jo, ti strčím, no. A to mi musíš, já se sklidně jako poboženou samou. Tak to jsem rád, to jsem rád. Nemusíš kvátat. Kvátej, už musíme být dole, musíme jednou dolku dojít. Tak počkej, tak já... Jo, ty máš hezký tričko, tak chci taky! Dělaj, debil! No tak já ti ho dám. Já ti dám za svoje. Tady máš těžkou hláčku. Já ti koupím jen ten umí. Tady mám peníze. Ale já chci tamto, protože tamhle ta hodná. Tady. Tak já si sednu do prostřed krámu, ty si vybírej.